V dnešním videu se podíváme na lidi, kteří přežili nemožné. Každopádně, pokud byste chtěli vidět originální video v angličtině, neváhejte se podívat dolů popisu na první odkaz. No a v případě, že to chcete slyšet v češtině, dejte like a odrcete značkem. No a teď už pojďme na video. Onehdy jsem se řítil rychlostí přes 160 km v hodině po dálnici, když jsem ztratil kontrolu nad autem a 10krát se převrátil. A skončil v půlce útesu. Ale vyvázl jsem bez škrábnutí. Dobře, přiznávám, že jsem hrál GTA. Ale někteří lidé v reálném životě vyvázli z mnohem šílenějších situací. S pomocí spousty štěstí. Od vybuchujícího záchodu až po pád do kádě s tekutou čokoládou, pojďme se podívat na ještě větší šťastlivce, kteří přežili nemožné. Strach lyžařů. Nikdy jsem nebyl na lyžích, protože když někdo řekne dovolená, vybaví se mi teplé slunečné pláže a ne mrznoucí zadek na horách. A nedávno jsem viděl děsivé video, které mě od toho ještě více odradilo. V dubnu letošního roku vyrazil zkušený lyžař na sjezdovku ve francouzských Alpách, když se mu stalo tohle. Páni, muž se propadl ledem přímo do hluboké trhliny a spadl dolů do děsivých 15 metrů, než se mu podařilo zaklínit lyže a vyškrábat se na tenkou římsu. Mrazí mě, jen se na to podívám. Díky hromadě štěstí a šikovnému týmu kolegů lyžařů byl tenhle chlapík z ledové díry vytažen pomocí lana a kladky. Ale celý proces trval několik hodin. Nebyl v tom sám. Protože 2022 bylo tepleji než obvykle, se na svahy vydávalo více lidí a počet pádů do trhlin se drasticky zvýšil ze zhruba 38 za rok na 70. Bohužel 6 z těchto 70 se už nikdy nedostalo ven, což činí neuvěřitelný útěk našeho chlapce ještě působivějším. To je ode mě celá řada ne na sjezdovky. Stalo upřímně, já jsem taky jezdil zrovna do Alp ve Francii, s rodičem vždycky mě k tomu nutili. Upřímně, mě moc lyžování nebavilo, sice jsem se tam potom později učil na snowboardu, ale to mě taky nebavilo, jo. Jako jednou, dvakrát to svět asi proč ne, ale jelikož prostě rodiče platili hodně peněz za nějaký ty všechny možný permice a tak, tak chtěl bych lyžoval co nejdýl, no a potom už mě to fakt štvalo. Nicméně tady máte moji 8 let starou fotku na La Pláně. Jo, vypadá to, ježiši Kriste, to je hrozný, tady dokonce nevím co to je, tady prostě duch, nevím, to je hrozný, měl jsem outfit, každopádně teda, Alpy jsou hrozně hezký místo, ale zároveň hrozně nebezpečný místo, tohle co se stalo tomu lyžaři, tak musím říct, že bylo něco, u čeho se divím, že nevydal žádný křik nebo cokoliv, jo, já nevím, jestli jste to slyšeli, ale on byl úplně ticho, úplně v klidu a to je fakt divný, že já bych asi řval, já bych se poděl, já bych podle mě chytil infarkt, kdybych takhle propadl sněhem, to nebylo ledem, ale sněhem, jo, tam to bylo špatně řečeno a to extrém. Každodenní dojíždění do práce může být dlouhé, stísněné a nudné. Ve dubnu téhož roku se však jeden dojíždějící dostal do tak děsivé situace, že byste ji nepřáli ani svému nejhoršímu nepříteli. Žena čekala na vlak na nádraží v argentinském Buenos Aires, když se jí náhle začala točit hlava. Lidé kolem ní s hrůzou sledovali, jak klopítla dopředu a převrátila se přímo do cesty jedoucímu vlaku. To byl jistě její konec. Rozhodně to tak vypadalo. Žena nejenže narazila do jedoucího vagonu, ale úplně pod ním zmizela. Vlak se skřípěním zastavil a kolem místa, kam spadla, se schromáždil obrovský dav. Ale nebylo po ní ani stopy. Tedy až do chvíle, kdy uslyšeli, jak někdo volá o pomoc. Cože? Byla naživu? Bylo to neuvěřitelné, ale žena sklouzla jen pár centimetrů pod vagón, jak se nad ní proháněli, a byla přitisknutá k okraji nástupiště. Stačil okamžik a byl by z ní lidský koktejl. Nýudivení svědci ji vytáhli zpět. A ještě více je překvapilo, že je z větší části nezraněná. Po cestě do nemocnice jí lékaři řekli, že došlo k podivnému poklesu krevního tlaku, který vedl k pádu. Ale už po pár dnech byla zase jako rybička, nebo spíš jako vlak. Co? Spíš bych nechal to jako rybička. Nicméně mě učili všichni z mýho okolí jednu věc. Teďko mě opravte,
ale většina lidí, nevím, jestli to tam funguje na vlak, ale minimálně na tramvaj to funguje tak, že vy si lehnete pod ty koleje, jo. Jakože nelehejte si sakra prosím pod koleje, ale v případě, že byste prostě někam zapadli, tak je to cesta si lehnout takhle s těm kolejím nebo pod ně mezi ně a ten vlak vás jako je projet, když budete ležet, jo? Já nevím. Třeba mi to napište do komentářů. Jako tady to bude na centimetry, tady bych se docela bál, ty vado. Nevím, jestli bych tady tomu úplně věřil, že tohle to bude v pohodě. Bude to fakt na milimetry, no. Pokud máte velký zadek, tak jste v problémech, no. Tak tady to určitě třeba neprojede, tady to vidíte, že to vás. To je špatný nápad. Jo, jo. A přesně to mě učili, no. Něco takového, že se má to takhle lehnout. Ale jak říkám, je to možná hodně zastaralý trik, takže to neskoušejte. Tohle je z 30.9.2009, takže vy to určitě neskoušíte. A tam měla štěstí, že když tam takhle spadla, jako by v průběhu tam měl ten vlak a mezi to nástupiště, takže tam nějak špatně třeba nenechala ruku, to nechci si to představovat ani radši. Mohlo to dopadnout prostě hrozně. Jaký podivný a divoký útěk před osudem tu máme příště. Odpočívej v pokoji, pokoji. Dobře, nejsem na to pyšný, ale nechal jsem svůj záchod ve stavu, který by vyděsil i klauna Pennywise. Ale nikdy to nebylo nebezpečné. Když však 58-letý New Yorkčan Michel Pierre šel jednoho osudného dne v roce 2013 na záchod, nemohl tušit, jaká hrůza ho čeká. Poté, co skončil, chytil Michel za kliku záchodu a spláchl. Jenže nesplachoval. Vybuchlo. Celý záchod se roztříštil na stovky malých kousků porcelánu, z nichž každý vystřelil jiným směrem jako obrovský pokakaný granát. Náraz výbuchu poslal Michela dozadu, kde narazil do protější stěny a upadl do bezvědomí. Když se probral, ležel v kaluži vody a rozbitého porcelánu. Šokovaný, zraněný, ale naštěstí velmi živý Michel zavolal záchrannou službu a byl převezen do nemocnice, kde dostal 30 stehů a plně se zotavil. Dobře, tak co se sakra stalo? No, nebyl to zlý záchodový klaun. Ukázalo se, že ten den byla v budově uzavřena voda kvůli instalatérským pracím. Když Michel spláchl záchod, vytvořil se v potrubí obrovský tlak, který způsobil prasknutí nejen Michelova záchodu, ale i tří dalších v budově. Člověče, na výbuchy na záchodě jsem zvyklý, ale ne na ty, které vycházejí ze samotného záchodu. Dřevěná rána. Stromy jsou jedním z nejcennějších zdrojů země. Životně důležité linky, které pumpují do vzduchu kyslík a udržují nás při životě. Mohou být také neuvěřitelně nebezpečné. Kanadský stromolezec Jeremy Cadote se o tom přesvědčil na vlastní kůži. V roce 2017. Jeremy právě řezal jeden obzvlášť velký strom, když najednou uslyšel hlasité praskání. Sakra. Stačil jeden špatný pohyb a potřebovali by špachtly, aby ho odlepili od země. Vypadá to, že základna stromu byla shnilá, což si Jeremy uvědomil, až když do ní hluboko zařízl. Kvůli hnilobě byl kmen slabý a uprostřed vertikálně rozštěpený. Něco, čemu se říká holičské křeslo. Podle starých holičských křesel, která sloužila k polohování hlavy člověka dozadu a nohou nahoru. Náhoda tomu chtěla, že náš chlapec skočil správným směrem a zachránil se tak před ošklivou smrtí. Jaké to stromové štěstí. Čokoládová louže. Od té doby, co jsem jako dítě četl knihu Willy Wonka a Továrna na čokoládu, se mi vždycky líbila představa, že bych v ní pracoval. Ukázalo se však, že realita je méně o ompa lumpa do a více o geez help I'm gonna die, nebo alespoň pro pracovnici pensylvánské továrny na čokoládu Patrici Buržovou v dubnu roku 2023. Byl to obyčejný den v továrně. Až na jednu věc, ve vzduchu byl podivně cítit plyn. Patricie to nahlásila svým nadřízeným, ale ti jen řekli, že se tím bude zabývat někdo z vyšších míst. Velká chyba. O pouhých 30 minut později se továrnou rozlehl obrovský výbuch a celé místo se ocitlo v plamenech. Výbuch Patricii zapálil. Ve panice se dala na útěk, ale podlaha pod ní povolila a ona se zřítila dolů. Do obrovské kádě s tekutou čokoládou ve sklepě. Tekutina v kádě byla vysoká jen do výše hrudníku, ale uhasila plameny a zmírnila pád natolik, že jí zachránila život. Při dopadu si však také zlomila nohy a byla příliš malá na to, aby z kádě vylezla. Byla v pasti. Přijeli hasiči, aby uhasili plameny, ale Patrici ji neviděli a neslyšeli její volání o pomoc. Voda z jejich hadic postupně proudila se šora. A Patrici se podařilo využít stoupající hladiny vody v kádi k tomu, aby vylezla ven. Pak se stěžka přehoupla přes okraj a znovu spadla.
a spadla do popás hluboké kaluže vody na podlahu sklepa. Nemohla chodit, chytila se kousku plastové trubky a křičela o pomoc. Nikdo nepřišel. Takhle uběhly hodiny. Když už se však vzdávala naděje, našel jí tým záchranářů. Potlučenou, promrzlou a zmatenou. Patricii vynesli z továrny a odvezli do nemocnice, kde jí naštěstí se očekává, že se plně zotaví. Nevím, jak to bylo s Willem Wonkou, ale tohle byl naprosto šílený příběh o přežití. Mně to přijde jako nějaký sci-fi, jako zcela upřímně, jo? Že prostě něco nahlásila, vedení to nechtělo řešit, jo. Potom následně tam vybouchlo, nahořela a běžela, propadla se zem podlahou, padla do nádoby s čokoládou, z nádoby dostala voda, dostala se dostala další vody, to vyplavala, nebo něčeho se chytila. No je to úplně jako nepochopitelný příběh. V každém případě jestli je skutečně podle pravdy, protože v tomhle tom případě tomu trošku nechci věřit, jo. Řekl bych, že je minimálně trošku přibarvený. V horším případě vymyšlený úplně, ale snad ne, budeme doufat, že tohle je fakt reálný. Nicméně, jest to přežila, tak velký respekt, protože je jako zlomit si nohy, no je to hustý, jo, je to přinejmenším hustý, jo, taky se mohlo stát, že by snad to vybodla a prostě by to vzdala po těch pár hodinách, jo, protože přece máte neskutečný bolesti, jste popálený, máte zlomený nohy, už by to asi promrzlej trošku, je to hustý, jo. V každém případě by mě zajímala ta dohra, co se muselo stát později, aby to nějakým způsobem, jo, ono to fakticky někdo takovej existoval, jo, což je důležitý. Nicméně, no, jako je to pravda a mě by zajímala kompenzace, kterou dostala od toho správce nebo toho vedoucího, toho možná majitele té firmy, jo, protože v případě, že to nahlásila a nikdo to nechtěl řešit, tak je to chyba té společnosti nebo toho, kdo vlastní tu továrnu na čokoládu, jo. A měli by jako hodně slušně odměnit za to. Možná každý měli by udělat nějakou kompenzaci za to. Ale to se asi nedozvíme, nicméně zajímavý příběh. A očividně je skutečný, což je ještě víc jako hustý. To šílený příběh o přežití. Hrubá čepel. Někteří lidé naprosto milují kutilství, ale já, ne, nejsem jejich fanoušek. A to všechno kvůli videím, jako je tohle. Jo, takže ten chlap používal něco, čemu se říká úhlová bruska, což je v podstatě rotující kotouč používaný k řezání kovu. Pokud si myslíte, že to zní nebezpečně, máte naprostou pravdu. Údajně se mu v polovině používání kotouč zlomil, odletěl a zasekl se mu do klobouku. Kdyby tam nebyl ten manchesterový klobouk, letěla by mu přímo do hlavy. Počkat, opravdu by kbelíková čepice zastavila letící čepel? Myslím, že je to velmi nepravděpodobné, ale možné, předpokládám. Ale když se podíváme na tento záběr, vidíme, že pravou rukou používal nějaký nástroj. Když se přepne na jeho obličej, vypadá to, že čepel je v pravé části jeho klobouku. Ale podívejte se na text na něm. Obraz byl převrácen. Když ho otočíme zpět, vidíme, že ho má ve skutečnosti na levé straně. Myslím, že ji mohl používat levou rukou. Ale kdyby se čepel v polovině otáčení ustřihla, opravdu by stačila nějaká látka, aby ji zastavila? Opravdu příhodné, když na sobě nemá žádné jiné bezpečnostní vybavení. Podle mě až příliš pohodlné. Osobně si myslím, že tohle video bylo zinscenováno kvůli TikToku. Ale co si myslíte vy? Dejte mi vědět dole v komentářích. Já si myslím, že... Já si osobně myslím, že to není reálný, jo? To si myslím, ale schválně napište váš jako tip, jo. Zase už jsem o takovýchhle věcech viděl hodně věcí, jo, nebo hodněkrát jsem slyšel o takovémhle případu. Nicméně, nechce se mi věřit, že by týpek takhle vážně pracoval, jo. Měl brusku, která je takhle nebezpečná, protože oni jsou i brusky, které vypadají. Bohom jsou totiž brusky, které vypadají takhle. Bohom jsou totiž i takovýhle brusky, které jsou mají takovouhle ochranu, jo. Aby náhodou, když bude z toho lítat nějaký ten něco, tak aby vás to nepopal nebo nezasáhlo, anebo v případě, že by třeba kotouč se urval, tak aby neletěl na vás, jo. To taky je jako možná jeden z těch důvodů. Řekl bych, že to není úplně pravděpodobný, že se kotouč tak prolomí, že vylítne, ale hele, možný v našem světě je asi všechno. Ale tady je minimálně hodně nepravděpodobný, no. Podle mě až příliš pohodlné. Osobně si myslím, braille. Že tohle video bylo zinscenováno kvůli TikToku. Ale co si myslíte vy? Dejte mi vědět dole v komentářích. Resistance. Mozek je pozoruhodný orgán. Nejenže je zodpovědný za všechno, co děláme a cítíme, ale také dokáže pracovat i přes vážná zranění. A ještě v roce 2016 se jedné nešťastné 12-leté dívce z Indie podařilo, o tom přesvědčila tvrdým a velmi nechutným způsobem. Více než 2 roky trpěla záchvaty,
bolestmi hlavy a celkovou slabostí, ale nikdo nevěděl proč. Pak se její příznaky náhle tak zhoršily, že ochrnula na pravou stranu těla a nemohla se ani sama najíst. Rodiče ji odvezli do nemocnice, kde jí udělali magnetickou rezonanci a lékaři učinili děsivý objev. Ve cystě v její hlavě žila téměř 10 let larva tasemnice. Fuj, Nita pravděpodobně larvu snědla, když byla menší, v nějakém kontaminovaném jídle. Pak se dostala do mozku a začala tam růst. Cysta se zvětšila natolik, že vážila přes půl druhého kila. Byla tak velká, že byla téměř velká jako celý její mozek. Fuj, to je strašné. Lékaři byli ohromeni. Obří výrůstek mohl kdykoliv prasknout a okamžitě ukončit její život, ale nějakým zázrakem se tak nestalo. Protože byl ale tak blízko jejího mozku, způsobil celou řadu problémů. Což znamenalo, že její ochrnutí přetrvalo. Mělo to jen jeden háček. Je neuvěřitelné, že po 2,5hodinové operaci se podařilo cystu odstranit v celku a Nita se z toho dostala. O 2 týdny později všechny její příznaky zmizely. Pány, Nita je nyní opět obyčejnou dívkou, která si užívá života plnými doušky. Mě by znamená, že něco takového existuje. A fakt, že jo. To je hustý, protože já bych většině tady z těch případů vůbec nevěřil. A je hustý, že jsou fakt skuteční, jo. Že tady vidíte, že něco takového se fakt stalo, je to z roku 2016, ale to je neskutečné. Dokonce o tom bylo asi i něco v televizních novinách. To je neskutečný. Jdeme dál. Řidiči v blízkosti katastrof. Jste chytří, nepotřebujete, abych vám říkal, proč může být řízení nebezpečné, doufám. Ale na silnici hrozí mnohem víc rizik, než si dokážete představit. Třeba náhodně padající stromy, když projíždíte kolem? Sakra. Stačila by vteřina a ten řidič by byl mrtvý. Jo, příroda umí být velmi krutá, milenka. Tady totiž si myslím, on tady říká, že by to byla jistá smrt. Kolik může vážit takový strom, jo? Jo. Nějaký těžký stromy můžou vážit od 700 kg do 1 tuny. Jako tady jste nějaký SUVčko, a ty SUVčka většinou vydrží hodně, ale těžko říct, jestli by to vydrželo pát stromu. To jako už je taková hodně těžká váha, no. Ono už jenom, když někdo bude skákat na střeše auta, tak to jakože dokáže nějakým způsobem deformovat. Na to, že ještě na to spadne 10x tak těžký strom, možná i ještě víckrát, jo. No nevím. To by mě zajímalo, co se stalo. Asi by byly nějaký crash testy v takovém případě a dalo by se na něco takového podívat, ale to nebudeme hrotit. Jdeme dál. I když je však příroda na vaší straně, nákladní auta s sebou nesou svá vlastní rizika, zvláště pokud za nimi jedete vy. Na Floridě ještě v roce 2018 jela jedna žena po dálnici Interstate 95, když se v kamionu před ní uvolnil překližkový plech, který odletěl dozadu a prorazil jí přímo čelní sklo. Jen díky štěstí se jí plech nedotkl, ale dostala se děsivě blízko ke krku. Je zázrak, že se jí podařilo zastavit vozidlo dříve, než nad ním ztratila kontrolu. Vidíte, řidič nákladního auta desku pořádně nepřivázal. A to je problém, který trápí nejen řidiče pick-upů. TikToker Allo 420 zveřejnil následující video poté, co se mu při jízdě za kamionem Tady bych chtěl říct, že to za A nebylo železný, že tady je špatný překlad, nevím, proč to kde tam vzal železný. Možná tady jsem čistě názorná ukázka, jo. A bylo štěstí, že to letělo takhle, že se zachytilo o ty kovové rámy, jo. Protože v případě, že by to letělo přímo rovně, tak by to jenom prostě prolítlo a nejspíš. No, nechci tady ani rozebírat, protože to by asi neprošlo kontrolou. Nicméně, jelikož tady mám ještě dalších 15 až 20 minut videa, tak myslím, že tady takhle nechám a uděláme se z toho druhý díl, takže v případě, že byste chtěli vidět druhý díl, dejte všichni like a odběr, protože toho určitě nebudete litovat.